Zastánci i odpůrci imigrace odpoledne demonstrovali na Václavském náměstí v Praze. Kritiku napočítala policie asi 1000, těch, co vyzývali k solidaritě necelou půlku. Cestou na Vinohrady si obě skupiny vyměňovaly názory. Žádný vážnější konflikt nenastal. A u tématu uprchlické krize ještě zůstaneme. Dnes odpoledne totiž na Václavském náměstí v Praze proběhly dvě demonstrace pro a proti uprchlíkům. Byla tam i kolegyně Bára Divišová. Báro, jak to na místě probíhalo? Hezký večer. Tak já jenom úvodem připomenu, že tyto demonstrace obou názorově rozdílných skupin se nekonaly poprvé. Naposledy se sympatizanti obou táborů setkali na Václavském náměstí zhruba před měsícem. Co se týče té dnešní akce, tak odpůrci islámu, ti se sešli před muzeem a svoji akci odstartovali národní hymnou. Podpořit je přijelo na 30 motorkářů a spolu s nimi se akce zúčastnilo necelá tisícovka lidí. Co se týče té druhé akce, ta se jmenovala proti projevům nenávisti, tu přišlo podpořit na 250 lidí. No a na obě akce samozřejmě dohlíželi policisté, v okolí jich byly desítky, s tím, že zda museli zasahovat a u čeho, se už dozvíte z následující reportáže. Dobré odpoledne, nebo já nevím, jak to mám. Jejda, už tady píská. V červnu jsem byl naprosto ochromen vlnou nenávisti. Dvě demonstrace na stejném místě a ve stejnou dobu. Jen jedna je pro a druhá proti současné imigrační politice. Odpůrci sraz u muzea, zastánci pod koněm. Od sebe je dělí pouze magistrála. Já jsem přišel na demonstraci, víte? Víte, já jsem vlastenec. Takže jste ale špatně, jestli jste vlastenec, tak myslím, že to je ta demonstrace nahoře. Samozřejmě, to já vím velice dobře. Já jsem se přišel podívat tady, co to je za lidi. Tak těm lidem nejdřív musíme primárně stavit jako k lidem, kteří si procházejí utrpením, který my si vůbec nedokážeme představit. V pohotovosti je několik desítek policistů i antikonfliktní tým. Obzvlášť účastníci demonstrace před muzeem totiž chvílemi jen tak zvládali krotit své emoce. Zasahovat ale policisté až na pár strkanic nakonec nemuseli. Já jsem tady pro český národ, a ne pro nějaký sluníčkáře. Stačí přece poslouchat, jak křičí, jak rozazujou rukama, jak vyzývají k nenávisti. Po necelých dvou hodinách se účastníci akce proti projevům nenávisti s transparenty a za doprovodu policie vydali pěšky na náměstí Míru. Účastníci akce proti imigrantům zůstali před muzeem. Bára Divišová, Televize Nova. A stovky odpůrců přistěhovalců z islámských zemí, někteří také na motorkách, demonstrovali v Praze. Silnice a kordon policistů je odděloval od těch, kteří přišli podpořit uprchlické samaritánství. Policie zasahovat nemusela, ale chvíli mi to pěkně vřelo. My Afričanům ani Arabům z Blízkého východu nic nedlužíme. Před válkou utíkají starí lidi, ženy, děti. Tohle jsou prostě lidi, kteří utíkají za lepším životem. To prostě nefunguje, to nejde. Nemůžeme si tady nechat hrát na hlavu. Pokud by to byly opravdu ze Sýrie lidi, kteří to potřebují, ty se sem ale nedostanou, tak bychom pomohli. Chodila jsem třeba hodně muslimá do školy a třeba mě se tam jeden snažil přemluvit, abych přistoupila k islámu, že je to pravá víra. Zatímco tady na schodech Národního muzea vyzývali jednotliví řečníci k ukončení migrační krize a vystoupení z Evropské unie, tak jen o pár metrů dál tady pod sochou svatého Václava vyzývali sluníčkáři k zastavení nenávisti a k větší solidaritě s uprchlíky. Lidi, kteří prostě utekli a jsou tady a jsou v situaci, v jaký jsou, tak těm se prostě musí pomoct. Dneska i lidi, kteří jsou jinak normální a hodní a chytrý a známe dlouho, tak se mění v úplně nenávistný lidi. Myslím, že všichni lidi jsou stejní, že mezi nimi není žádný rozdíl. Kdo chce podporovat imigranty, tak ať si je za své vlastní peníze nastěhuje domů. V jednom se ale oba tábory vzácně shodují, a to, že k ukončení současné uprchlické krize je potřeba zastavit válečné konflikty v zemích, odkud k nám uprchlíci proudí. Pro Televizi Barrandov, Zdeněk Rejšek.